Zdravím všechny, jmenuji Hendis, já vás vítám opět u dalšího příběhu. Ano, je to tak, dámy a pánové, poznali jste to podle zeleného rámečku u videjka. Dneska tady máme další příběh a název je celkem zavádějící. Nikoliv, není to clickbait, děcka. Ano, opravdu mě zmydlil učitel. Ale nemyslete si, že to bylo něco drastického, to se dozvíte v tomhle tom příběhu. Každopádně vy na mě furt nalíháte, že Hendisi, hej, toč příběhy častěji, je to super. Já jsem moc rád, že vás to baví. Ale věc se má tak, že halo, je mi 16, jsem v prváku na střední a nejsem sociální typ. Já jsem introvert, antisociál a nemám rád přítomnost mezi mnoha lidma, jo. Takže nemám těch příběhů moc, mám většinou příběhy, tak, který zakomponujou maximálně tak 5 lidí. Ale i tak si myslím, že ty příběhy jsou celkem zajímavý. Takže bohužel nebudu něco jako Dan, jo. Dan prostě, pokud neznáte Dana, kanál Danvers, halo. To je zakladatel příběhů na československé scéně, takže to musíte znát, pokud hledáte tyhle příběhy. Nebudu mít aktivitu jako Dan měl, protože Dan si hodně užíval a mě to buď čeká, anebo mě to úplně mine. Pravděpodobně spíš mine. Každopádně, dnes si teda popovídáme o příběhu, který se stal na škole v přírodě. Na škole v přírodě, to bylo někdy třeba v květnu, v červnu, ve čtvrtý třídě, jo? Ve čtvrtý třídě, lidičky. Abych vám to tak nějak vysvětlil, je to úplná sračka, jo? To za prvý, je to fakt úplná blbost, to, co se stalo. Ale je to zajímavý na příběh, tak to uděláme, no. Tak, my jsme byli teda na škole v přírodě a v té době, ve čtvrtý třídě, jsem celkově nebyl moc oblíbený ve třídě. Sice jsem byl extrovert v té době ještě, ale i tak jsem nebyl prostě nějak oblíbený. Měl jsem prostě jako, kamarádil jsem se s takovýma těma v uvozovkách lůzrama třídy, určitě to všichni znáte. A my jsme byli na pokoji, bylo nás na pokoji asi 8, s tím, že jsme byli smíchaný jak šikanátoři, tak ty šikanovaný, jo. A my jsme tam mohli chodit před večerním klidem, jsme si mohli dojít naproti našemu hotelu, tam my jsme byli v takovém areálu, by se dalo říct, a naproti našemu hotelu byl takový malý bufík, kde jsme si prostě mohli koupit nějaký ňamky, nanuky a takhle. Já jsem si tam furt chodil kupovat nanuky a takový, já nevím, jak bych to popsal, je to jakoby cukr, prostě cukřík, jo, jakoby cukřík v tubě, prostě cukřík v tubě, nevím, jak to popsat, lidi. A ty jsem si kupoval fakt mega často. A jednoho dne jsem si řekl, hej, dneska se rozšoupnu. A tak jsem si řekl, hej, čapnu jich třeba 10 nebo 20. Jo. Tak. Kráčím se to takhle na pokoj, jdeme na pokoj, přijdu tam. A tam byl jeden z dřívějších šikanátorů, jo. Říkám dřívější, protože lidi se měněj. A potom za pár let už jsme s tím spolužákem byli v pohodě, jo, lidi se měněj. Já jsem byl třeba na základce šikanovaný, ale zároveň jsem taky šikanoval, jo, lidi se měněj. A občas k dobrýmu, občas k špatnému. Já jsem se díky bohu na konci změnil k dobrýmu, ale prošel jsem si oběma stádiema, no. Jako tradičně si řekneme dva mini příběhy z téhle události. Na té stejné škole v přírodě se staly ještě dva příběhy, taky zahrnují oba dva šikanátory. Jeden je, že jsme hráli fotbal a prostě na mě pořvávali a nadávali mi do rodičů, ne? Jo, prostě takový ty klasický keci, že no to ani nebudu tady zmiňovat, prostě takový ty klasický dětský nadávky. Tak jsem se nasral a puč, kopl jsem po nich míč. Samozřejmě, že jsem ho trefil, nebo je trefil, tak se po mně rozběhli, utíkal jsem a utekl jsem, díky bohu. A druhý příběh je o tom, jak jeden z těch našich spolubydlů prostě během spánku vstal, přišel k posteli dalšího spolužáka
a usral si mu přímo do držky. Sundal suverénně gatě, naplácl mu prdel na ksicht a usral si jak sviň. A to je tak nějak všechno k bonusovým příběhům. No, tak, vracíme se k tomu hlavnímu, kdy přišel jsem na pokoj a dáme si tomu šikanátorovi. Ty ve mně je fakt blbý mu říkat šikanátor, protože on pak nešikanoval, on byl pak v pohodě týpek. Pomenujeme si ho třeba Sebastian. Jo, nemenuje se Sebastian, ale pojmenujeme si ho Sebastian. Tak, přijdu tam a Sebastian tam hrál flašku s holkama. A byl tam sám kluk, a ne, hovno, dva kluci a pár holek, jo. Tam přijdu a on, je hele, co to máš, a já mám tady cukříky, nech mě. Tak mě to vytrhnul z ruky, ne, vytrhnul mi to z ruky a já řekl, hej, to jsou moje cukry, nech mě, bejt, já to chci sníst. No a tak začal dělat věc, kterou nevím, proč jsem se nad tím tak naddurdil, ale prostě mě to v té době nasralo, jelikož prostě mě bylo vždycky líto, když mě takhle jakoby šikanovali. I když to byla sebe menší prkotina, jo, tak mě to prostě bylo vždycky líto. A prostě začal házet po těch holkách, jo, ty cukříky. Já jsem byl pak rozdurděný, protože jsem ty cukry chtěl hnedka sežrat, ne. On je tam házel po holkách a vlastně ty holky utekly z pokoje a zůstali jsme tam jenom my tři, jo. Já, Sebastian a další týpek. A já jsem se na Sebastiana tak nasral, že jsem k němu přiběhl. Jo, přiběhl jsem k němu. Čapl jsem ho za ucho, to bylo jediný způsob, jak jsem se uměl na prvním stupni rvát, jo. Prostě čapl jsem ho za ucho. A začal jsem takhle... Začal jsem za ní takhle máchat, jak plachtu jsem mu ho vytahal. A on dělal to stejný, on mě pak ještě třeba píchnul do voka a já taky, prostě takový to klasický kočkování z družiny. Chápeme se, že jo? No, tady přichází na scénu náš pan učitel, který z tohohle příběhu asi vychází jakožto největší borec, i když nám oběma dal do držky, tak vyšel z toho příběhu jako borec a já nechci tímhle příběhem nikoho pošpinit, proto říkám anonymně, proto všechno říkám anonymně a navíc toho učitele jsem měl rád, takže tak no. A prostě jsem se ztratil. No a my se tam tak rveme u postele a málo jako už jsme se fakt jako extrémně začali bít, jo, fakt už extrémně. My jsme takhle občas chytli nějakou tu potičku, třeba při nástupu na tělák jsme se na sebe nějak nasrali, zase tady se Sebastianem právě. A prostě jsme se oba čapli za ucho a začali rvát za ucho, jo. To bylo prostě, my jsme se vždycky rvali za uši, nevím proč. Nevím proč. A to se tam takhle v klidu rveme. Přiletí učitel, že co se tam děje za hluk. Uvidí nás, úplně zbystřil, ne? Úplně extrémně zbystřil. Normálně přišel k nám, přiběhl k nám, čapnul nás. Snažil se nás rozervat, jo, marně. Tak přidal víc. Rozerval nás a já prostě v oba dva, byl to první stupeň, tak co chcete, vole. V oba dva jsme brečeli, v oba dva jsme řvali, v oba dva jsme ječeli a tyhle ty mrtky. A tak se podíváme na toho učitele a v oba na něj řveme, co ten druhej udělal. A jenom. Jedna facka, druhá facka, tyž zrudlí ksichty, oba ležíme na zemi noklí. A čekáme, až nás nějaký teammate revivne. Bohužel nikdo nás nerevivnul. Museli jsme počkat jak v tom skurveným novém royálku. Já ani nevím, jak se to jmenuje, to je taková sračka lidi, nechtějte, abych to točil, prosím. Prostě jsme dostali přes držku. Pak nám říkal nějaký takový ty klasický moudra o tom, jak se máme na sebe být hodný a takhle, což naprosto chápu a naprosto beru. No a prostě byly tyhle ty moudra a to je tak nějak všechno, pak prostě odešel, my jsme se usmířili a všechno bylo v cajku, já jsem si sežral svoje cukříky a dobrý, no. Tady s, jak jsem mu říkal, Sebastian, se Sebastianem jsme měli spoustu potyček, ale postupem času se z nás stali kámoši a proto si dovolím udělat tenhle příběh, protože právě se z nás stali ty kámoši.
Jo, protože kdybychom byli furt nějak v rozepři, tak bych ten příběh neudělal. Už jenom ze tý pokory k tomu druhému člověku, jo, prostě nechtějte třeba, abych dělal příběhy o tom, o nějakých mých bitkách, protože z většiny případů to nedopadlo jakoby dobře, samozřejmě pro tu druhou stranu, já jsem drtič, já drtím křeččí lebky v kloubech a prostě nebudu to točit, jo, nebudu to točit, no každopádně. Vy nezapomeňte se nechat like, já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud jo, tak mi to napište do komentářů, protože upřímně tenhle příběh je takový chaotický, že ani nevím, jestli jsem vám ho převyprávěl dobře, jestli se ho pochopili, tak to zrekapituju. Prostě jsem si koupil cukříky, přišel jsem na pokoj, tam je Sebastian začal rozhazovat, tak jsem se naštval, začali jsme se bít, přišel učitel, profackoval nás, promluvil nám do duše a byli jsme zase v pohodě. Jo, to je tak nějak všechno. No nic, mějte se krásně, nezapomeňte se nechat odběr, ať vám neuteče žádný další videjko. Zatím se mějte krásně a 10minutový Lord se s vámi loučí. Čahoj!